Opět po roce se v hradeckém Aldisu uskutečnil královéhradecký městský ples. Další ročník této společenské události nabídl bohatý kulturní program a návštěvníky tradičně pozdravil i primátor města. Po roce mojí opravdu velmi milou povinností vás přivítat na našem městském plese. Popřát vám krásné taneční a společenské zážitky i poslechové a prostě to, abychom si dnešní večer pěkně užili. Zábava byla skutečně rozmanitá. Na své si přišli například příznivci muzikálových písní. Na pódiu se představil s Big Bandem Aldisu Tomáš Savka a další známé osobnosti. Nechyběla ani hradecká filharmonie. Na tanečním parketě se představil i vítězný pár soutěže Stardance 2015 Marek Zelinka s Marií Doležalovou. Své umění předvedly i stepařky ze základní umělecké školy Střezina. Žilo to ale nejen na velkém sále. Ve foaje hrála hradecká cymbálová muzika a také art jazz band. Pořádný nářez pak na malém sále přichystala kapela Mastix, složená z herců Klicperova divadla. Královéhradecký městský ples má mnohaletou tradici a letos se uskutečnil už jeho 17. ročník.